Věřící ze zvyku. Lidem je asi nápadné, že tak často označují za původce zla neomezenou nadvládu rozumu a velkou duchovní lenost. Ale je to nutné. Oba tyto jevy jsou spolu nerozlučně spojeny a lze je označit za východisko mnohého zla, dokonce za vlastní světlu nepřátelskou příčinu úpadku a pádu vyvinutých světnu nepřátelskou proto, že zdržuje od poznání všech světlých událostí a pomocí ze světla. Protože dostaneli k zemi připoutaný rozum vládu, odřízne nejdříve ve zpětném působení spojení s možností poznávání světla a připoutá ducha čekajícího ve hrubohmotné schráně na svůj vývoj ke schráně, jež mu měla sloužit. Tento děj je ve svém zákonitém účinku tak strašlivý, že si to člověk stěží dokáže správně představit, jinak by se musel strachem zhroutit. Obzvlášť hrozné je to právě proto, že se všechno musí vyvíjet ke zkáze. Nemůže to být jiné od doby, kdy duch pozemského člověka svou rouhavou svévolí vůči nejsvětější vůli Boží dal svému vlastnímu vývoji nesprávný směr. Ten pak vytváří všechny bědy pod tlakem samočinných zákonů stvoření, jejichž poznání si člověk sám znemožnil. Lehkomyslně a násilně přehodil výhybku v dokonale běžícím soustrojí nádherného božího díla, takže si na další cestě svého osudového vlaku musí nevyhnutelně přivodit vykolejení. Toto dění postihne především pozemské lidstvo. Avšak ohrozí ve velké míře i okolí na tomto pochybení nezúčastněné. Okolí, které jim muselo tak jako tak trpět a bylo jim zdržováno ve vývoji. Uvažte jen v klidu sami, co to znamená, když nástroj vývoje ducha pozemského člověka v hrubohmotnosti. Rozum, který mu tvůrce milostivě dal ku pomoci, v rozporu se svou úlohou ještě brzdí spojení ducha s povznášejícími proudy sil ze světla, místo aby se duchu podřídil, sloužil mu, šířil ve hmotném okolí chtění ke světlu, zušlechťoval je stále více a přetvářel je v pozemský ráje. A to vše je důsledek vašeho jednání. Toto pochybení, vynucené svobodnou vůlí v žádostivosti a domýšlivosti, je tak neslíchané, že každému probouzejícímu se člověku musí připadat vina líného ducha pozemského člověka příliš velkou, než aby mohla ještě dojít odpuštění v lásce všemohoucího. Jen zavržení v odnětí všech milostí ze světla a rozklad by museli být zaslouženým údělem duchů pozemských lidí, ženoucích v domýšlivé zatvrzelosti celou jednu část stvoření vstříc nevyhnutelnému zániku. Kdyby tato láska všemohoucího nebyla současně spojena s dokonalou spravedlností. Protože je to boží láska, lidským duchům věčně nepochopitelná. A boží spravedlnost nemůže zcela vydat zničení něco, v čem ještě žhnou jiskérky Jež si zničení nezasluhují. Pro tento zcela malý počet duchovních jiskřiček, toužících po světle, bylo do této části stvoření, blížící se rozkladu, ještě jednou přineseno slovo páně, aby se mohli zachránit ti, kdo k tomu v sobě mají pravé chtění a skutečně se o to snaží se vší silou, jež jim ještě zbyla. Avšak toto chtění musí být jiné, než si myslí mnozí z těch nesčetných věřících v Boha. Nadváda rozumu zcela odděluje ducha odevší možnosti jeho tolik potřebného vývoje. To se ovšem nedá nazvat zlomyslností rozumu, nýbrž jen jeho zcela přirozeným projevem. Rozum jedná pouze podle svého druhu protože neumí nic jiného, než rozvíjet svůj druh k rozkvětu a k plné síle, jestliže je jednostranně pěstován a postaven na nesprávné místo, tedy když mu lidé bezvýhradně podřídí celé pozemské bytí. A tento jeho druh je připoután k zemi a nikdy nebude jiný, protože jako produkt pozemského těla musí zůstávat v jeho hranicích musí zůstávat vždy ryze pozemsky hrubohmotný. Vždyť hrubohmotnost nemůže vytvořit nic duchovního. Chyba je jen v člověku samém a v tom, že rozumu předal vládu. Tím se mu postupně otrocky podřídil, tedy se připoutal k zemi, ztratil vlastní smysl svého pozemského bytí, možnost duchovního poznávání a duchovního zrání. Už to prostě nechápe, poněvadž má přívodní kanálky zaškrceny. Duch leží v pozemském těle jako v pytli, který je nahoře zavázán rozumem. Tak duch nemůže už nic vidět, nic slyšet, a všechny cesty zvenčí k němu jsou odříznuty právě tak jako cesty od něj ven. K tak pevnému uzavření ducha pozemským rozumem mohlo dojít proto, že byl spoután již před tělesnou dospělostí, tedy dříve, než dospívajícímu člověku nadejde čas pronikání ducha tělem navenek, aby se spojil s okolní hmotností, ovládl ji a zoceloval tak své chtění. V té době je však rozumíš již jednostranně příliš silně vyvinut pochybeným vzděláváním a drží ducha pevně uzavřeného v hrubohmotné schráně takže se nemůže rozvíjet ani uplatnit. Skázonosná jednostranost vzdělání bez duchovního vyrovnání. Duchu se vnucovalo jen strnulé dogma, kterému nemůže nic dát, a neroznítí v něm vlastní a svobodné přesvědčení ve věcech, které souvisejí s Bohem. Nebo tiž sama vyučovací látka postrádá živost a nemá spojení se světlem. Vždyť všude v těchto naukách již napáchal rozum pozemského člověka i jeho domýšlivost mnoho škod. Dosavadní vzdělávání ve vědění o stvořiteli stálo na příliš slabých, lépe řečeno lidmi zeslabených nohou, než aby bylo schopné držet krok s rozumem, jednostraně pěstovaným a rychle sílícím. Vyučování určené duchu, tedy rozvinutí silné citové činnosti, zůstávalo strnulé a tedy i neživé. Nemohlo být proto také nikdy skutečně duchovně přijato. Tak se všechno zúžilo na pouhé učení bez prožívání. I to, co bylo určeno převážně duchu, přijal stejně jako vše ostatní rozum, pevně zadržel a nepustil dále. Proto museli i je živé vody pokud ještě tu a tam nějaké zbyly, zaniknout v písku. Následek toho byl a musel být, že duch nedostal nic a rozum všechno. Nakonec se dospělo do takového stavu, že duch už nedokázal vůbec nic přijímat. To přineslo zastavení a nevyhnutelný úpadek duchovního zárodku bez mnějších podnětů bez tak vždy náchylného k nečinnosti. V nečinnosti a nedostatku vzruchů slábl stále víc a více. Až je dnes na zemi k vidění žalostný obraz. Lidé přesycení k zemi připoutanou rozumovou chytrostí a s malátným, z větší části také již spícím duchem. U mnohých z nich již spánek přešel ve spánek smrtelný. To jsou ti mrtví, kteří se nyní musí probudit k soudu. Ti jsou míněni ve slovech zaslíbení. Přijde soudit živé i mrtvé. Tím se rozumí duchovně živý a duchovně mrtvý, neboť jiných není, protože pozemské tělo nelze počítat ani za živé, ani za mrtvé. Nikdy nebylo samoživé, jen načas oživené. Vy lidé ani neznáte nebezpečí, v němž se nacházíte. A až je nyní budete muset poznat, bude pro mnohé již pozdě. Nebudou už mít sílu setřást ze sebe ochablost, jež způsobila tak hrozné neštěstí. Všechno zlé v lidstvu má svou skutečnou příčinu v nadvládě rozumu a s ní spojené duchovní lenosti jako jejím přímém důsledku. Musím se k ním proto stále znovu vracet. I většina dnešních věřících patří především k duchovně líným, tedy vlažným, a ti mají být v soudu vyvrženi. Kdybyste jen trochu chtěli správně zkoumat tento stav a vyvodit z něj důsledky, museli byste jej jasně vidět a mohli si o něm učinit správný úsudek bez jediné pochybnosti. Stačí jen důsledně myslet. Nic víc. Podívejte se, jak dnes lidé přijímají pro ně tak nutné rozšíření vědění o stvoření. Již jen z toho si můžete vyvodit dostatek závěrů o jejich skutečném stavu. Když se dnes promluví o nutnosti pokroku v duchovním vědění, protože čas k tomu pro lidi již nadešel, uslyšíte i hned všechny možné důvody k odmítnutí nového zjevení ze světla. Nechci všechny uvádět, poněvadž se vyskytují v mnoha variantách a nemělo by to konce. Avšak ve své podstatě jsou všechny stejné, poněvadž mají jen jediný původ lenost ducha. Vezměme jen jeden z nich. Mnohý zdánlivě zcela dobromyslný církevní křesťan řekne: Slovo poselství je samo o sobě v mnohých věcech správné ale neříká mi nic nového. Kdo takto mluví, nepochopil a nezná ani to dosavadní, co se podle svého domění již naučil ve škole nebo v církvi, ačkoliv se domýšlí pravý opak. Jinak by musel vědět, že v poselství je velmi mnoho zcela nového, co však samozřejmě není v rozporu s poselstvím Ježíšovým. To proto, že obojí pochází z téhož pramene, z živoucí pravdy. Nové neznamená vždy popření do savadního, nýbrž se může zachvívat i ve starém a pokračovat ve výstavbě, jako se spojuje skutečné Ježíšovo poselství s mým. Avšak právě proto, že mé poselství je zcela v souladu s pravými slovy Ježíšovými, mají mnozí lidé při jeho čtení dojem, že v něm není nic nového. Jen proto ale, že poselství Ježíšovo i mojej jsou ve skutečnosti jedno. Z tohoto důvodu se také obojí zachvívá jednotně. Až na to, co lidé ve snaze být chytřejší k Ježíšovům slovům připojili a co je většinou chybné. S přidanými nebo jinak podanými slovy se má slova přirozeně shodovat nemohou. Avšak se slovy Ježíše samého bezvýhradně. A toto vycitování stejných záchvěvů z téhož původu, které duch poznává, zatímco rozum si je neuvědomuje, způsobuje, že si lidé bez uvažování hned myslí, že v poselství není nic nového. Taková je jedna část lidí. Jiní zase považují to nové za stejné, jako to již dříve dané a samozřejmé, protože staré. Které se domnívají mít, správně neznají. Tak vůbec nevědí, co je v mém poselství pro ně nového. Není však v mém poselství ani jediné přednášky, která by lidským duchům nepřinášela něco zcela nového, dosud ještě neznámého. Mnoho lidí tedy nezná ani to, co se domnívají mít, ani to, co jim přináším jsou také příliš líní, než aby vůbec něco z toho skutečně do sebe přijali. Avšak pro ty jejich duch je schopen poznat alespoň jednotné zachvívání obou poselství. By právě tato okolnost měla být důkazem, že obě poselství pocházejí ze stejného pramene. To si však tito líní lidé neuvědomují jednoduše o tom žvaní a odkrývají tak svou nedostatečnost, takže je musí každý i hned poznat jako duchovně líné. Jiní věřící se zase zdráhají rozšiřovat si své vědění v domění nebo v obavě, že by tím mohli udělat něco nesprávného. Strach je to však jen v málo případech. Spíše domýšlivost. Její kořeny tkví v hlouposti, a jen na její půdě se jí může dařit. Vždyť domýšlivost je sama již hloupostí. Obojí nelze oddělit. Zde však je míněna hloupost v duchovním smyslu. Ne v pozemském, protože právě lidé považování za pozemské rozumově obzvlášť silné a chytré jsou většinou duchovně mdlí a jako lidé ve stvoření nemají před Bohem cenu. Pro své skutečné bytí selhali a nejsou schopni vytvořit hodnoty pro věčnost ani svými rozumovými vědomostmi, ani rozumem. Avšak ponechme teď stranou všechny ostatní a uvažujme jen o věřících mezi křesťany. Mezi nimi tak jako tak není mnoho těch, které lze považovat za skutečně věřící. Většina z nich jsou vnitřně prázdní křesťané podle jména: nic víc. Takoví věřící říkají v jistém smyslu totéž, co ti předchozí, nebo prohlašují s jistým teatrálním výrazem, jenž má znamenat bohabojný ostych, jak to aspoň sami sobě předstírají. My máme svého Ježíše, našeho Spasitele. Od něho neupustíme a víc ani nepotřebujeme. Takový je asi smysl jejich slov, i když její různé osoby vyjadřují různými způsoby. Tyto pravé kopie farizejů, již Ježíšem tak přísně a často káraných, nejsou ve skutečnosti nic jiného než lidé duchovně líní, zde navíc ještě i velmi samolibí. Už způsob jejich vyjadřování často tak odporný, je označuje dosti zřetelně. Zamyslíte-li se hlouběji nad lidmi tohoto druhu, poznáte, že v sobě nemají opravdové přesvědčení, nýbrž jen pouhý prázdný zvyk z mládí. Nechtějí být ve své lenosti rušeni, protože by jim mohlo způsobit duchovní neklid, kdyby se těmito věcmi důkladněji zabývali. Tomu se hledí pečlivě vyhýbat. Aniž si uvědomují, že hřeší proti důležitému božímu zákonu duchovního pohybu, nabízejícímu jim udržování duše i těla. Jedině jeho následování přináší vzestup a možnost uzrávání k dokonalosti. Právě to, co považují za veliké a co hrdě stavějí na odiv, aby sami sobě předstírali oporu, kterou v sobě vůbec nemají, se jim stane osudným, stane se jejich zhoubou. Kdyby se poslušně zákona aspoň jednou trochu duchovně pohnuli, museli by velmi rychle poznat, že jejich dosavadní víra nebyla vírou, níbrž něčím naučeným, co se jim stalo vítaným zvykem, protože se od nich kromě několika vnějších formalit nic nepožadovalo. Proto jim to připadalo příjemné a správné. Nepokoji by se však měli nikoli vyhýbat, nýbrž mu děkovat. Je nejlepším znamením probuzení jejich ducha, protože probuzení musí samozřejmě napřed předcházet neklid, než může vyvstat jistota skutečného, svobodného přesvědčení. Přesvědčení rozvine svou sílu jen ve vážném a horlivém zkoumání a s ním úzce spojeném opravdovém prožívání v duchu. Kde vznikne neklid, tam se podává i nezvratný důkaz, že duch spal a že se chce probudit. Kde však následuje odmítnutí s hrdým poukazem na osobní vlastnické právo na Ježíše, tam vychází najevo, že lidský duch již propadl agónii, vedoucí ke smrtelnému spánku. Dokazuje to dále, že právě tito duchové by i za Ježíšova pozemského života stroze odmítli jej a jeho slovo se stejně dutou povýšeností a stejným lpěním na dříve naučené tradici, kdyby jim bylo za tehdejšího nutného obratu nabídnuto k volbě a k vlastnímu rozhodnutí jako nové zjevení. Z téhož důvodu ze stejné pohodlnosti by zůstalil pět na starém, ačkoliv staré musí přenechat pole pokroku, nemá dojít k zastavení. Jsou to lidé odmítající všechno nové, protože se necítí dost schopní nebo silní, aby vážně a nepředpojatě zkoumali něco převratného. Nebo jsou již příliš líní a raději se snaží držet se dosavadních zvyklostí. S jistotou se dá předpokládat, že by byli rozhodně Ježíše odmítli, kdyby nebyli povinně vyučováni křesťanství již od dětství. Není to jiné ani s těmi, kdo se snaží odmítat všechno nové s poukazem na proroctví o příchodu falešných proroků. Ani v tom nespočívá nic jiného než opět jen duchovní lenost. Vždyť právě v tomto proroctví je přece současně také dosti zřetelně řečeno, že ten pravý, zaslíbený, přijde právě v době, kdy se vynořují falešní proroci. Jak si myslí, že ho potom poznají, když tímto argumentem pohodlně a lehkovážně odbývají jednoduše všechno? Nikdo si dosud tuto základní otázku nepoložil. Oni sami však musí osvědčení nalézt ve slově. A slova lidé až na nemnohé výjimky nechtěli ani u Ježíše dbát, nýbrž očekávali ještě jiné důkazy. Jeho slovo pravdy, skutečný důkaz, pro ně tehdy nemělo žádnou cenu. Jen duchovní lenost, kamkoliv se podíváte. A stejně jako kdysi je tomu opět i dnes. Jen je to ještě mnohem horší, neboť dnes je každá duchovní jiskra téměř úplně zasypána. Dnešní věřící přijali všechno jen jako nauku. Nic z toho v sobě nespracovali a nic si neosvojili. Jsou duchovně příliš mdlí, než aby vycítili, že jejich víra není ničím více než zvykem z dětství. A ten v naprosté nevědomosti o sobě samých nazývají svým přesvědčením. Jejich chování vůči bližním ukazuje často velmi zřetelně, že nejsou skutečnými křesťany, nýbrž bezobsažnými, duchovně línými křesťany podle jména. Svými slovy vedu k Bohu a také k Ježíši. Avšak živějším způsobem než jaký byl dosud známý, a ne tak, jak si to lidé přizpůsobili svému sklonu k duchovní pohodlnosti. Upozorňuji na skutečnost, že Bůh chce mít ve stvoření duchy živoucí a vědomé si své vlastní odpovědnosti, tak, jak to požadují prazákony stvoření. Že každý musí sám a plně odpovídat za všechno, co myslí, mluví a koná, a nic z toho nemohlo být smazáno vraždou, již se lidstvo dopustilo na Synu Božím. Vždyť Ježíš byl zavražděn, protože byl se stejnými požadavky také pocitován jako nepohodlný a protože se zdál nebezpečný kněžím. Ti učili něčemu jinému, mnohem pohodlnějšímu, jen aby pozemsky přilákali co největší okruh stoupenců aby stupňovali svůj pozemský vliv a přispívali tak ke vzestupu a udržení své pozemské moci. Toho se nechtěli vzdát. Lidé pohodlnosti a kněží vlivu a moci. Kněží naprosto nechtěli být učiteli a pomocníky. Chtěli vládnout. Jako opravdoví pomocníci by museli lidi vychovávat k vnitřní samostatnosti. K duchovní vážnosti a velikosti tak aby se ze svobodného přesvědčení vřadili do vůle boží a radostně podle ní jednali kněží však dělali pravý opak a poutali ducha aby zůstal povolný pro jejich pozemské cíle bůh však požaduje ve svých zákonech stvoření od lidí duchovní zdokonalování trvalý pokrok v rozšiřování vědění o stvoření, aby lidé ve stvoření správně stáli a působili a nestávali se překážkou v záchvěvech krouživých pohybů. Kdo však dnes nechce dále, snaží se setrvávat na tom, co se již domnívá znát a nová zjevení z Boha proto odmítá nebo se k ním staví nepřátelsky, ten zůstane pozadu a bude ve světovém soudu odhozen. Neboť světový soud každou překážku strhne, aby ve stvoření konečně opět zavládl jas a řád, podporující v budoucnu další vývoj, tak jak je dán vůlí Boží. Ježíš byl novým zjevením a další zjevení přinesl ve svém slově. Pro tehdejší dobu bylo to vše nové byl to právě takový pokrok jako dnes. Pokrok, u něhož se však nemělo věčně zůstat stát. Mé poselství nechce, aby se někdo zříkal Ježíše jako syna božího. Níbrž on má být jako takový teprve správně poznán. Ne však jako sluha a otrok zkaženého lidstva, který nese nebo přebírá tíhu jeho vin, aby to mělo lidstvo pohodlnější. A právě ti, kdo Ježíše jako Syna Božího skutečně přijali, nemohou jinak než s radostným díkem přivítat mé poselství a s ním spojená nová zjevení z milosti Boží. Nebude jim také zatěžko správně pochopit všechno, co říkám, a osvojit si to. Kdo tak nečiní nebo činit nemůže, ten nepochopil poselství ani skutečné bytí na božího Ježíše, ale sám si vystavil něco cizího, milného, z vlastního domění, z ješitnosti a v neposlední řadě zlenosti svého pohodlného ducha, jenž se bojí pohybu, určeného Bohem jako podmínka. Ve splnění nejsvětější vůle Boží přinesl jsem ze světla poselství, jehož smyslem a účelem je tolik potřebné rozšíření vědění lidstva. Zde neplatí žádné výmluvy duchovně líných, žádné fráze ješitného farizejství. I záludné pomluvy a útoky budou muset ustoupit před spravedlností trojjediného Boha a zajít jako plevy. Neboť není nic většího a mocnějšího než Bůh, Pán, a to, co pochází z jeho vůle. Duch pozemského člověka se nyní musí stát živým a zesílit ve vůli Boží. Má ji sloužit, proto smí prodlévat v tomto stvoření. Čas je zde. Bůh již nebude trpět zotročené duchy. A své vole člověka bude zlomena, nebude-li ochoten vpravit se do božích prazákonů které Bůh vložil do stvoření. K ním však patří i zákon trvalého pohybu, požadující ničím nerušené pokračování vývoje a s ním spojené rozšiřování vědění. Vědění o stvoření, duchovní vědění je vlastním obsahem veškerého života. Proto se vám dostalo nových zjevení. Odmítnete-li je v lenosti svého ducha, a chcete-li jej nechat dále klidně spát jako dosud, procitne při soudu a pak propadne rozkladu. A běda všem, kdo ještě chtějí držet ducha lidí v poutech, utrpí desateronásobnou škodu a v posledním okamžiku budou muset zděšeni příliš pozdě poznat, co na sebe naložili. Pod tímto břemenem se pak zhroutí a klesnou do hrůzných hlubin. Tento den je zde. Temno musí zahynout. Nádherné boží světlo rozbíjí všechno falešné a vypaluje vše líné ve stvoření, aby mohlo stvoření putovat svými drahami jen ve světle a radosti, k požehnání všech tvorů, jako jásavá modlitba díků za všechny milosti Stvořitele ke cti Boha, jediného, všemohoucího.